Beruščina jízda. Měl jsem koníka, měl jsem i vozík, ale kde vězí? Beruška ještě pořád trucuje, kde pak určitě se doslechla, co se u mě děje. A byla proto už pořádně zvědavá. Přiletěla, jako bychom se rozešli v pohodě včera a hned vyzvídala. Opravdu je to ten kůň z dobrého chovu, to víš, Ferdo, pro mě je pouze to nejlepší dost dobré. Já se nemohu spokojit s nějakým selským velachem. Dovolte, abych se zasmál, krásko, zařichtal chuchlík. Já, já a valach, se mnou by se pišnili i princezny. To ráda slyším, prohlásila Beruška. Potom jsem koníka zapřáhl a vyzval Berušku, aby se mnou nasedla do kočáru. Já si počkám, odmítla. Napřed mi předveď, jak taková jízda vypadá. Nebudu přece riskovat, že se kočár někde se mnou převrhne. Ještě chvíli dělala drahoty. Když ale viděla, jak náš chuchlík pěkně kluše a vozík bezpečně jede, už na nic nečekala a sedla si vedle mne. Bylo jasné, že se jí ta jízda velice zamlouvá. Zdálo se mi, že všichni brouci se dívají jenom na nás a šeptají si, že jim to spolu ale sluší, co? Teď už jsem si jistá, že se mi nic nemůže stát, řekla Beruška. Co kdybys vystoupil z kočáru, Ferdo, a dovolil mi, abych zkusila jednu místu sama? Samozřejmě jsem souhlasil. Beruška uchopila otěže a vykřikla. Hije! A vůz se pomalu rozjel. Najednou však ta rozmilá beruška zapráskala byčem a všichni strnuli. Já nejvíc. Koník s kočárem a beruškou se kolem nás jen myhl a velkou rychlostí zmizel v dáli. Jenom prach se ještě vznášel nad cestou, kudy projel. Nemohl jsem leknutím ani promluvit, jen ať se berušce nic zlého nestane. A teď se ještě přečteme Ferda před soudem. Ráno se mi několik brouků dotlačilo vozík, se kterým Beruška ujela. Nic nevěděli ani o ní, ani o koníkovi. Náhodou šel kolem pan mlinář a hned si to namířil ke mně, že vůz koupí. Jestli ho už nepotřebuju, ten jistě uveze pytel mouky nebo dva. To bych řekl, ujel se vyjednávání brouk pitlik. Na něm můžete převážet třeba celý mlín, je úplně nezničitelný. Zatímco ti dva smlouvali a dohadovali se o ceně vozíku, přiřítil se, od si chuchlík jako velká voda. Zubil se od ucha k uchu a mně bylo jasné, že si vozík nechám. Pan mlinář však trval na svém, ten vůz je už vlastně můj, dohodli jsme se na ceně. Pitlík ku podivu pochopil, o co jde a začal rychle kočár hanět. Dáte na něj dva sáčky s moukou, šuškal panu Mlinářovi Doucha a rozsype se vám. Vždyť vám tvrdím od samého začátku, že je to kárak nepotřebě. Pan Mlinář byl z té proměny tak zmatený, že už nechtěl ovozík ani zavadit. To jsem si odechl. Jenomže brzy na to přistála u mého domku helikoptéra a z ní vystoupili dva policisté, Flip a Flop, a s nimi také Beruška. To jsem byl rád, že se jí nic nestalo. Škvoří policajti šli však rovnou ke mně. Je to pravda, že tento povoz patří vám? Neměl jsem důvod to popírat. Vaše vozidlo se včera dopustilo několika dopravních přestupků, včetně nedovolené rychlosti, nedání přednosti v jízdě a ohrožování chodců. Proto vás zatýkám, řekl přísně jeden z policistů. Ale já jsem přece, Nedořekl jsem a pohlédl jsem na berušku. Měla by přece policistům všechno vysvětlit. Vysvětlila ale po svém. Ano, Ferda je vinen. Vnutil mi otěže a kočár s tím divokým koněm, proto může za všechny nehody. A bylo to. Flip a Flop mi nasadili pouta a posadili mě do vrtulníku. Přistáli jsme u hlemíždě Oskara, v jeho domě jsem byl uvězněn. Víc než vězení mě však trápily výmysly, které Beruška namluvila policii. Byl bych jí snesl modré z nebe a ona mi takhle odplácí. Soud se konal za velké účasti obecenstva. Většina brouků mi fandila a byla přesvědčena o mé nevině. Potom byla jako svědek předvolána Beruška. Je to všechno Ferdova vina, prohlásila. Napřed mě přinutil nasednout do čertovského kočáru, i když jsem to několikrát odmítla. A ještě několika ranami byčem splašil toho ďábelského koně. Byla jsem úplně bezmocná. Mluvila tak přesvědčivě a dojemně, že brouci, kteří neviděli, co se skutečně přihodilo, začali váhat. Soudcové se zcela jasně přiklonili na její stranu, aniž jsem se nemohl hájit. Vina je naprosto jasně prokázána, prohlásil předseda soudu. Ferda Mravenec bude za své činy potrestán. Ale já jsem nevinen, vykřikl jsem, nic zlého jsem neprovedl. To tvrdí každý obžalovaný, odporoval soudce. O výši trestu měla rozhodnout odkvetlá pampeliška. Postupně na ní mám fouknout já, potom soudcové a nakonec beruška. Kolik chmíříček po tom trojím zafoukání na stolu zůstane, tolik ran holí mi vyplatí zavilý pan roháč. Foukal jsem tedy jako první, nechci se vychloubat, ale dech mi slouží, a proto jsem odfoukl víc jak polovinu chmíří pampelišky. Přítomní brouci můj výkon ocenili, zvláště ti, kteří věděli, že jsem berušce nic nevnucoval. Moji přátelé začali doufat, že souci a hlavně Beruška odfoukne zbytek a já nebudu potrestán. I když se soucové nijak zvlášť nesnažili, přesto několik dalších semínek zavířilo vzduchem. Potom byla na řadě Beruška. Rozhlédla se nalevo, rozhlédla se napravo, našpulila pusinku a dýchla jenom malinko, aby se neřeklo. Na stolu zůstalo plných třináct chmíříček, to znamená, že mi roháč vyplatí třináct ran holí. Ale to jsem přece nechtěla, zvolala Beruška, když předseda soudu oznámil rozsudek. Snad si teprve nyní uvědomila, co svým lhaním způsobila. A příště si přečteme létající lavice.